Ahoj, já jsem Maky, vítám dneska se u Simíku, dneska tady mám šmoulinku. A chvilku jsem hrála, abych měla ráno, protože v minulém díle jsme měli večer. A díky tomu, jak jsme dosáhli už 10. úrovni v kariéře, tak jsem si rovnou se nám odemkly nové věci, jakoby. Díky té kariéře, samozřejmě. A je to vlastně počítač. A je to vlastně tahle ta sprcha. Vypadá luxusně a dost zajímavě. A vlastně je strašně super v tom, že je účinná, takže proto jsem si ji tam taky dala, takže ji mám úplně všude. A možná jste se všimli, že se mi tady tak trošku objevily koberce, kytky, i tady mám dokonce kytku, dokonce i televizi. Trošku jsem si tady zase zvelebila. Jo, je to takový nic moc, ale nechte mě být, jo, mně se to líbí. Dala jsem kytky i sem. Vypadá to hezky. Mám ráno a čekám, než půjdu do práce. Sice nevím, jestli dneska jdu do práce. Dobrý, jdu. Už jsem se lekla. A kam tenhle ten došel? Stavět sněhuláka. O, on mi staví sněhuláka, kde? Jo, ha, teprve začíná. Dobrý. Se svým synem druhým jsem venku kvůli psovi. A vlastně půjde do školy, ale nevím, jestli se stihnu najíst. Nevadí. Sakra, kam jdeš? Až tamhle. Jo, vlastně máme... Zase nevím jméno, to je hrozný. Ale určitě budu dělat s ní chvilku teďka ráno, než půjdeme vlastně do práce s tou šmoulinkou, aby jsme se zase mohli dostat trošku dál, takže budeme dělat z veřejnice třeba. Ale s tímhle tím potřebujeme trošku dosáhnout svědomí, no, hrozný. Musíme trošku dosáhnout toho, aby jsme měli zase nějakou práci. Ježišmarja, už zase brečí kvůli psovi. Boha. Zkusíme si změnit kariéru. Nebo dáme si i selfie, že jo, na to. Ale já zase nevím, kde to bude. Tady pozvat režisera a herce, kolegy. Zkusíme si najmout novou hereckou agenturu. Myslíte, že nám to pomůže? Já totiž nevím. Zkusíme tuhle, když tak to zase vyměníme. Ale mohli by nám něco nabídnout. Sice nevím, kdy a jak, ale počkáme si. Když tak bychom mohli... A, tak si je pozvem ty režiséry. Ještě jsem to nikdy neskoušela, tak bude aspoň premiéra. Sice já vlastně vařit neumím vlastně s tím, protože předtím mi shořela ta kuchyň. Chtěla jsem říct koupelna, ale myslela jsem kuchyň. My jsme je pozvali a teda jakože jo, ne. Já nevím. Nebo volal jsi tam vůbec? Kam zase jdeš? Ježíš Maria, to je hrůza. Co tenhle ten? Už bys možná měl jít domů. Nebo do školy. To je jedno. Šmoula, ta nám chvilku čeká. Nebojte, mám u sebe teda tu... ten portál, protože ho chci dneska zkusit, vylepšit. Sice nevím, jestli se nám to povede, ale bylo by to fajn. Za chvilku jdem konečně do práce. Trvalo to velmi dlouho. A samozřejmě ještě se tady uděláme hravá, no super, to se hodí pro práci naší, že jo? Takže všechno uděláme. A co se týče tohodle, toho ocasníka, tak nějak jakože režiséři jakože nic, takže zkusíme smutná malba. Budeme s ním kreslit, aby jsme vlastně získali, dá se říct, že tuhle hvězdu, nějak, aby jsme mohli získávat ty kontakty a takhle, aby to třeba to bude líp. Nezaručuju to, ale myslím si to. Jestli to je pravda, taky nevím. Za chvilku jdem do práce, takže super. A vlastně máme 183 dní s ní odehranou. A vlastně je 183 let. Je to příšerný, ale je to tak. Zažila jsem skoro 200 letí. Ale ne, za chvilku umře, ale jsem ráda, že jsme dokončili teda tu kariéru, což je super. Chtěla bych to zkusit i s tou druhou, ale to asi spíš nestihnu. Uvidíme. Morální dilema. No dobře. 10 minut pracovat na raketě, dobře. Budeme máhlat, jo. Vždyť tam má žrádlo, ale byla venku. No tak se třeba nají, teda doufám. Abych pak nepřišla, ona kaput. Ne, to doufám, že ne. Namíchat zkažené sérum, dobře. Možná. Zvětšovací. Zkažené sérum. A to je, počkat, co? Jak mám vědět, že zrovna udělám to zkažené sérum? To mi nikdo nezaručí. No, nevadí.
Sepíčeme se s výzkum, sepsat výzkum, jasný. A zkusíme si tam strčit tu naší, ten náš portál. A jestli nám to už nenabídne, vylepší generátor červí děr. Já nebudu čekat na to, než se mi to tady čo ukáže, aby jsme to mohli udělat, ale rovnou to udělám. Aby jsme to rovnou mohli pak večer použít, nebo až přijdeme z práce, že jo. Zkažených serup jsem neudělala, jít kutit pod vlivem séra trochu štěstí. Proč? No ale dobře, kde máme trochu štěstí? Syntetické hadí olej. Styl z jiného... Jo. Se mi to přehouplo. Trochu štěstí, ale já ho mám málo. No tak to ne. To si ještě rozmnožím. Vylepšovací generace. O, máme i to vylepšený, super. Na to čerstvý děrt. Ha! Oni normálně už věděli, že to udělám napřed a nebudu na ně čekat. Hlavně nesmím to zapomenout pak tady, musím si ho hlavně kalibrovat. Musím to hlavně tady nechat, nebo takhle. Nesmím to tady nechat, takhle jsem to myslela. A uvidíme. Kalibrujem a jít kutit pod vlivem tohodleto. Dobře, dáme si teda štěstí. A můžeme kutit úplně všechno, jo, dobrý. Už máme štěstí, jdeme kutit. Trošku mě zajímá, co vykutíme, asi nic si myslím, nebo to spíše rozbijeme. Doufám, že to nebude vadit. Prohlížet si web. Musí být zabraný oba dva počítače. Web, prohlížet, já to jsem nechtěla. To bylo jiný prohlížení. Prohlížet si web, super, máme to. Naše děti se moc jako starat se o sebe. Budeš se starat o sebe. Už prohlížíme web, doufám. Jo, a rovnou tuhle tu zase zandáme. Když to zase budeme chtít, tak to tam napíšu zalít rostliny. Já si myslím, že zase nebudu potřebovat zalít, protože tady mi to někdo zalejvá. Což je úplně na prd. Ale my to potřebujeme zalít. Takže petržel sadíme, zasijeme. A zalijeme. Takhle se dělají úkoly, co chtějí. Ale vlastně tyhle kytky nám chcíply, takže teoreticky bychom se mohli zbavit těch kytek. Koupit kytky taky nechci. To se zbavíme. Počkat, já to nemusím zalívat, protože tady prší. A víte, jak to vyřeším? Jednoduše. Vezmu si květináč, hodím, prcnu a třeba sem. Dám tam kytku. A zaliju to. Hrozný, takhle se mi budou mstít, nebo takhle to nepůjde. Jež zalit kytku. Jo, můj záchod. Aha, tato. Tak proč jsem mi tam dala? Počkat, tak to potřebujeme jinou kytku, která vodu potřebuje. Teďka tady budu mít úplně všude květináče, ne? A jich tady dáme trošku víc, tak se samozřejmě objednáme. Koupit si semínka. Začáteční květiny, ovoce, zelenina, no, třeba ovoce. Ještě kde to máme tady, otevřít balíček. Je, ty jsi šla ještě pokecat. No vidíte, hele. Máme tady vinou révu, zasít. Ta doufám, že vodu potřebuje. Nebo mi tady jakoby... Ale tady mi neprší. Ha, ne, potřebuju. Potřebuje vodu, super, máme to. Vypít nebo darovat sérum zkažený, ale já ho nemám. Já ho nemám. To je špatný. A prostě na to kašlu, nebudu jí nic dávat, tak hold. Prostě to neudělám, nevadí. By se mohli odejít z práce dřív, že jo. Když už jsme desítka, tak už to vlastně nepotřebujeme, ale jdem na ten, na tu červí díru. Zkusit, nebo jdem jí zkusit jednoduše. Jo, my potřebujeme záchod, sakra. Jinak lidi, vím, že už jste mi to pár lidí psalo do komentářů, vyjdou nový simíci a určitě si je chci pořídit, ale vemte to tak, že vyjdou později než ostatním lidem, co to jakoby natáčí, protože já si je musím koupit a musím počkat, než mi přijdou. Takhle. Takže přijdou později, takže uvidíte to později. Řekla bych to tak na víkend, po tom desátém, co to má být. Teda doufám aspoň. Ale
aspoň to zkusíme. A já se jdu vydat do světa mimozemštěnů a jdu tam sama. Teda až si dojdu na záchod. A trochu bychom se tady mohli jako věnovat psovi. A nevím, kde mám toho kluka. Péče o mastička naučit povel. Jo, to jsou naučené povely. Mluvit třeba. A co tenhle ten jakože nic, ne? Žádná práce, dobře. A tak bychom, ještě to rychle stopnem, že jo. On to nedodělal, měl na to celý den a on to nedodělal. Ha, jdeme teda do toho světa, konečně to uvidíte. Po hodin dlouhé době, ale vyplatilo se to na to čekat a hrát to. A vlastně vypadá to krásně. Vypadá to vlastně takhle. A má tady i jiný rostliny, takže ty hlavně chci já. A jsou tady, můžete tady že rovnou sebrat i jakoby krystaly. Samozřejmě vypadá to úžasně, škoda, že to není klasický celý svět, že se tam nedá i bydlet, bohužel. Ale rostliny si vezmu a ty houby jsou boží, sice ty tady nejsou, což je škoda, ale samozřejmě vám tady i choděj, ty mimozemštění, někdy se vám tady i objevej, ale já hledám tu rostlinu. Tak jsem asi slepa. Jo, jsem slepa, jo, já to vím, ale, tady máme. Sebrat, skladit vše, skladit zářivý orb. Takový divný. Dobře, ale my to sklidíme. A zasadíme si to u nás doma. Samozřejmě, to je jedna kytka a jsou tři. Myslím, že? Myslím si, že jo, ale vidím zatím jenom tu jednu. To už máme. Nebo dvě. Sakra, já nevím. Ha! Tady máme druhou. Pardon. Krásný strom. Ale bohužel ten ještě není, ale i tak se kouknem a sebereme třeba vzorek a kutat. No, zajímavý to tady je. Fakt je škoda, že prostě tam nemůžete i bydlet. Ale jinak prostě jak to tady svítí, to je bombastický a tady nám jde mimozemšťan. Predator obláček. Aha, to je zrovna můj. Zrovna můj tady. A tady je další kytka. A pak tady jde Eliška malá. A tohle tak ještě nevyrostlo. Nevadí, aspoň máme jeden. Ok, kam jsi šla? A vlastně tady si je můžete vzít, mám zemštěný, nebo se s nima seznámit. A tak. Což je super, ale myslím si, že tohle celé místo je vlastně jenom pro ty kytky, které jakoby tam získáte, jinak jakoby to místo je úplně k ničemu, což je škoda. Ale co se dá jako dá dělat, že jo, nic. No, já ty rostliny, tyhle ty ještě tady nechám. A vrátím se tady asi až po natáčení, protože to bych tady byla asi hodně dlouho, než bych je jakoby získala, takže se vrátíme domů. Samozřejmě se můžete přelítnout i raketou, ale my, když máme ten portál, tak může, a ona je i tady, tím portálem. A vrátíme se asi zpět a pak se sem vrátíme, ono to je i tady, já jsem si to akorát nevšimla. A asi se sem pak i vrátíme jenom zpět pro ty kytky se sem vrátím vlastně. Jinak ještě jsem chtěla, jak jsem mluvila o těch nových simíkách, tak je to vlastně úplně nový dodatek, úplně jakoby ten nejhlavnější dodatek to má být. Asi už z vás to někdo ví, tak tam budou jakoby čarodějové, budeme moc čarovat, což je super, no to se těším. A asi bych z toho chtěla udělat sérii a nahradit vlastně šmoulinku. Takže uvidíme, jak mi to vyjde. Ale asi bych to tak chtěla udělat, že bychom nahradili šmoulinku za novou sérii, že bychom to vyměnili, takže budeme mít furt tři série. Takže doufám, že vám to nebude vadit, ale určitě šmoulinku si ještě někdy zahrajeme. To neříkám, že ji úplně odkládáme, ale určitě se k ní vrátíme. A ještě jsem tam měla nějaký komentář, že byste chtěli zase v simíkách mít Vendu, jakože na video. Nejsem proti. Venda už tam díky rotí hlavou, že ne. Ale určitě já se pak někdy zmíním Bebidou v nějakým a že jsme jakoby hlasovali, jestli ho chcete nebo ne, což já už vím teď, že budete. Ale určitě neříkám, že ne, že bych ho sem znova nevzala. Pak se mi tam ještě někdo ptal, jestli nechci udělat jakoby celou sérii zase s Vendou, jakože myslím rodinu. Nemluvím teďka na tebe. Jako rodinu. A taky nejsem proti, ale asi bych to udělala až za díl,
protože vlastně před půl rokem jsme ji skončili, tak zase až třeba za půl rok bychom ji třeba začali. A třeba bychom tam měli úplně něco jiného, než jsme měli. A, tak no, to bude asi vše, co bych asi k tomu řekla. Samozřejmě náš chlapec Šmoulín neudělal obraz, takže bude byt. Ne, dělám si srandu, nikoho bych nebyla. Tenhle ten se učí do školy špatně, trojkař, dobře. A mohli bychom si udělat domácí úkol. Budeš ho dělat. S touhletou bychom se mohli trošku posunout dál. Jsem hledala teďka vhodné slovo. Teda doufám, že je dobrý. A určitě bych chtěla, aby nás jakoby povýšili, což by měli. Teda aspoň doufám. Ani nevím, kolik jich zase těch lidí mám. Doufám, že se mi to za chvilku tady udělá. Je, tragický klauna jsem udělala. Nebyla jsem moc vtipná, nevadím. 137, skoro 140, fajn, to není špatný. Je. Už mi zase psali o týhletý, že vedla dlouhý život a že bude za chvíli kaput. No, i když, jo, ona to je pravda. No. Já si to chvilku budu hrát a vlastně chtěla bych asi teďka na konci, že aby teda Šmoulinka umřela v tomhle díle, takže chvilku budu hrát a asi to uvidíte asi během chvilky vlastně, mám tam dám střih, takže chvilku musíme počkat. Vlastně teďka ještě mě napadlo, že když mi Šmoulinka teďka za chvilku jakoby umře během pár dní, tak bych ji možná už dala do důchodu, protože už máme 10. úroveň a vlastně už tam nic nebudem dělat novýho. Takže asi až teďka se mi probudí, tak bychom ji dali do důchodu a už ji nechali jakoby v klidu doma. Že už by nemusela chodit do práce, což si myslím, že je fair a fajn pro ní. Vlastně i pro mě. A já nechápu, proč ty lidi tyhle ty. Tahleta, dáš jí dělat jídlo, ona to nejde dělat. A furt sem dávají ty blbý hodok. Že by konečně udělala jídlo? Prej ne. Ona furt vytahuje to jídlo od sebe a úplně mě to úplně vytáčí. A už jo, super. Jo, dobrý, zbavili jsme se konečně toho. Tahleta teda už jdem do důchodu. Zavolat ne, odejít do důchodu. Hezký už necháme doma. Samozřejmě ještě zasadím tu zářivý orb. To ještě zasadíme. Jasný, že chci do důchodu. Tady se mi to trošku nelíbí v těch simíkách, že když jdete do důchodu, tak rovnou jste nezaměstnaný. To mě třeba štve, že tam nemáte napsáno, jako že jste v důchodu a že dostáváte výplatu. Sice tady taky dostáváte, myslím, že výplatu, ale jste jako nezaměstnaný, což je úplně naprd. Měli to lepší vyřešený jako ve dvojce, doufám, že to změnějí. Jinak mě se jak však všichni probudili, takže jdeme určitě snídat. Ještě hoří. Proč hoří? Kde hoří? To je jelito, ty jsi fakt dement, pardon. Hoříš, co? Prostě odsaz, tohle už tam dávat nebudu. Alt, smula. Běž se vykoupat. Měl jsi tam jídlo, nechápu, proč si děláš jídlo, když tady jídlo máš. Dement. Jdem dělat jídlo, tyhle ten se taky nají. A pak se taky vykoupeš. Ale mě tam něco psala ta agentura. A jakože nic, no, divný, nechápu proč. Bohužel opět mi nepovýšili, takže úplně naprd. Nevím, co asi v té práci dělá, nevím, šourá se asi v nose. Že ji nepovýšili, opět naprd. No ale tak uděláme napjatá, dobře, sebevědomá, to je lepší, teda soustředěná. A my potřebujeme podělit se o vtip s fanouškama, dobře, necháme jí v tom. Co tahleta? Ta je už... Babča sedí dobře, kde máme psa? Aha, dobře, na záchodě. Zkouším s ní naučené povole sedni. Učím jí povely, i s touhletou, protože zrovna s ní nemám co dělat. Ale prostě mě překvapuje tenhle ten. Ježišmarja, už zase jdeš truchlit, boha. Ty hroby jsou strašně úžasný, že tam jsou, ale svým způsobem mě to úplně irituje, že tam jsou.
se mě chápete, že furt jako jsou smutný a tak, no. Asi je možná jako v jiných seriích tam asi nenechám a asi je prostě budu dávat pryč. Tahle ta konečně teda dobře, za chvilku budu mít druhou hvězdu, což je super. A za 3 dny se stárnem. Já bych si myslím, že bychom jí mohli udělat dort. Mohli bychom jí udělat dort a nechat jí vyrůst. Ještě teďka. A hele, syn nám přišel domů. Doufám, že bude vařit a že nebude něco dělat jiného. Takže dáme psi přidat narozeninové svíčky a jdem jí nechat vyrůst. Něco si přát. Teďka nevím, jestli i tohle toho máme nechat vyrůst. Ten vyroste za 7 dní. Ne, ještě ho necháme dítětem. Co tohle ten, co dělá? Jdu na festival... Nejde na festival koření, boha. Bude mít starou, šedivou, vošklivou. Takže jdeme změnit. Dáme převlec si Minku. A změním jí oblečení, protože už to není mladá Rajda, když se tak jakoby vezme, už není mladá, ale je stará, takže doufám, že během toho, jak budem převlíkat, takže mi neumře šmoulinka, budu v to doufat. A převlíknem jí. Něco jako babča, jo, aby si... Babča jsem říkal. Tohle nevypadá špatně. Ona je zvyklá na ty šaty nosit, tak... To by nebylo špatný tohle? Dáme jí tohle, protože bude vypadat aspoň jako dáma stále. To bychom jí mohli nechat. Ne, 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 to jí dáme tohle. Co nás po... Ježiš Maria, co to vidíme, oči. Jo, župan, to vypadá krásně, elegantně. Ježiš Maria, plavky. Zahalená. Budeš. V kafandr dostaneš. Ne, dostane takhle. A na zimu... No, to bychom mohli dát něco lepšího. To zase ne takhle. To už je moc odhalené. Lepší. A možná si jiný vlasy bych řekla. Že už jakože už to je takový zvláštní mít takhle nahoru. To je asi nový, to jsem ještě neviděla. Nebo spíš jsem asi na to neklikla, proto jsem to neviděla. Co bychom jí dali, když je už takhle starší dáma? Culík? Ne? Ne? Moc se mi to nelíbí. Že bychom byli stejné? Když ne, ona má jiný vlasy. Něco mi nelíbí. To je špatný. To je špatný. Ne, něco musíme vybrat. Když vypadá jak ocas. Vypadá příšerně. Jo, ona má tamto. Tak my jí dáme co? Tohle. Ne, to vypadá jak dement. Asi tohle jdám. Asi tohle jdám. A necháme jí šedivý vlasy? Asi jo. Necháme jí šedivky. A tě poznám, že už je stará. Ale ty vlasy jsou fajn. A ta písnička je hrozná. Super, máme stařešinku. Ale musíme se jít najíst, takže si každý, všichni si vezmeme dort. Svolat k jídlu. Hezky se všichni napapáme. Kam zasedeš? Za psem. Zasede za psem. Nejdem do koktejlového baru, boha. Ježiš, já tady mám bordel, to je taky brutální. A tahle ta jakože, co? Už jde pro dortík? Super, a nevím, celkem mě zajímá, kde teda jakože umře, no. Smůla, budu muset prostě počkat. Lidi, abych nebyla trošku morbidní, jo, ale hraju tady asi ještě 10 minut a tak trochu jsem jí zabila. Už vím, jak se dobře zabijí lidi. A je to v zimě, když jsou v bazéně. Teďka, ne, že vy tam budete nadávat, že jsem zabiják, jo, ale chtěla jsem to trošku uspíšit, když už je na kraji svého života. Tak jsem to chtěla prostě uspíšit, tak jsem jí tak trochu zabila, no. No. Stane se, jo? Já si myslím, že vy byste to udělali taky. Vím, že někdo, když jsme se tam bavili o těch smrtí dřív, takže se dobře zabíjí, když postavíte zdi okolo bazénu, ale jde to i v zimě, to je lepší účinnost, takže ségra, pokud se na to koukáš, už víš, jak je máš zabíjet.
Tak chvilku prostě počkáme, že jo, krásně nám tam plave. Sice trošku nechápu, proč je uprostřed bazénu a není až dole, nevadí. Ale úspěšně jsme umřeli, zabili, to je jedno. A dáme ten hrob hezky do zahrady. Třeba sem, že jo. Takhle na to popálený místo to bude vypadat fakt dobře. A dáme jí tam taky nějakou kytku, je to nevypadá blbě, že jo. No i když. Ne, dáme jí tam nějakou kytičku. Nebo dáme jí tam nějakou dekoraci, co se týče těch kytek ve vázách. Protože to bude vypadat to prolíp. A dáme jí tam i krásné svíčky. Takže potřebuju světlo. Ne, já chci klasický svíčky sice. Takhle? Ne, to vypadá blbě. To vypadá blbě. Musíme takovou tu malinkou kytičku. Sakra, jsem slepá. Je strašně veliký tohle. No, necháme to takhle. Možná bych to... Jo, ještě vím, co bych to udělala. Ještě to ohraničíme. Ne, ještě to ohraničíme. Ono to bude dělat velký, malý. To je blbý. Ne, to jí nedáme. Dáme tam něco jiného. Něco menšího, hezkýho. Jo, tohle je dobrý. To si myslím, že je good, ne? Takhle. Sice možná jí to pak udělám víc prostornější, ale lidi, tady bych to asi ukončila. Po smrti, já vím, ale doufám, že se vám ten díl líbil, ne ta smrt, jo, ten díl. A uvidíme se dalšího dílu, takže se to mějte krásně a čus!